Tohle je halloweenská noc v Londýně. Myslím si, že v Londýně by mohla být pořád halloweenská noc, protože je všude strašný zmatek. Já jsem na Finsbury Park a chci vám si ukázat tady, je kousek vlastně hned sem vedle nádraží a co... Tak. Co sdílím? Tak. Probíhá tady hon na Tommyho Robinsona. A ti lepší a úžasní lidé tady lepí po Londýně plakáty, který říkají zastavte extra pravičáky, zastavte Tommyho Robinsona. Přitom ten byl vlastně začiný. A tady vlastně ukazujou, že je o 26. co bylo. To jsou vlastně, to byla ta demonstrace vlastně minule. A tohle jsou plakátky i naproti demonstraci. Tak. Jo. A je to pod heslem spojme se proti rasismu, islamofobii a antisemitismu. Což je docela vtipný, protože jsou lidi, kteří právě vytýkají Tommymu Robinsonu, že je moc jako pro židovský. Protože je pro Izrael v tom sporu mezi Palestinou a Izraelem. Takže asi tak. To je úplně jako bizár. Mimochodem, co je ještě další bizár, tak je ten, že teď zrovna shodou okolností jsou svátky Diwali. Svátky Diwali jsou hinduistické svátky, včera odstartovaly velký svátky v Indii. Oni se vždycky slaví podle toho, v kterém dni jsou. No prostě jsou pohyblivé, to je jedno, nebudu do toho zapřidávat. No a samozřejmě hinduisté pořádali, nebo město Londýn pořádalo takovou akci oslavy svátky v centru Londýna. Jako obvykle, dělá se to tak vždycky. A co je úplně vtipné, tak jsem, že parlamentní skupina, ve které jsou hinduisté, což zdůrazňuji, podala, jak si nevím, jestli přímo ještě nějakou žalobu, ale stěžuje si Sadiu Khanovi, londýnskému starostovi, že jeden ze spoluorganizátorů, nebo vlastně těch oslav, byli sice hinduisti, ale prosím vás, islamofobové, že mají za sebou, že mají connection za sebou, že mají spojení na skupinu, která v Indii byla součást nějakých pogromů proti muslimům. Takže prosím vás, tomu teď čelí starosta Londýna, že se paktuje s proti islamskými lidmi. Takže jako i tohle tady dneska je. To je, a plus do toho ty plakáty, které vlastně přetrvávají tady v Londýně, ohledně toho Tommyho Robinsona a další. Ano, konal se velký pochod, protože Tommyho Robinsona to už zavřeli, kvůli ještě něčemu jinému, ještě si tomu popovídáme. A oni ho vlastně zavírají pořád, že jo, teďko vlastně zase, že kvůli tomu jeho filmu Silencet novému, nebo relativně novému a další. No a tohle všechno jsou, já přemýšlím, jak vysvětlit úplný zmatek, který se děje, že jo. Konala se velká 100 000ová demonstrace v sobotu na jeho podporu, jo. A na podporu Tommyho Robinsona. A pak se konala vlastně zároveň i protidemonstrace a od té se vám ukazovala ty letáčky například, jo? No a já jsem teďko tady na Finsbury Parku, ve Finsbury Parku, kde je tady hned naproti nádraží. Je tady The Night Owl, noční sova, klub. A tam je, prosím vás, halloweenský setkání, kde se někteří lidé hodlají přelíknout za čarodějnici. Já jdu víceméně tak nějak za sebe, protože to vede Kate, teď jsem zapomněla, jak se jmenuje, teď mi vypadlo jméno, Sami Remiš, už jsem to nespetla, což je vlastně uznaná konspirátorka a, jak se tomu říká, dezinformátorka a tak dál. Dříve zdravotní sestra, která v roce 2020 začala varovat, že to, co se děje kolem covidu, je špatné. A když se podíváte na Wiki, tak je v podstatě vlastně hrozná. A ještě nejděsivější na ní je, že není identifikovaná ani jako extra pravicová, je identifikovaná prosím vás jako extra pravicová i extra levicová, což je úplný bizár. No a ta teď vlastně pořádá party, respektive bude se vysílat živě její podcast, co ona má.
Mimochodem jí bylo navráceno, na Twitteru, jí samozřejmě všude jí zabanovali a Elon Musk jí oficiálně vrátil v únoru minulého roku účet, tak jakoby, že už může zase publikovat. Tak, no takže to je, to jsou moje novinky a já to musím překročit ulici, on je to tamhle vlastně takhle za mnou, já jenom překročím ulici, tadyhle vlastně je ten klub, takže tam budu teďko a budu trávit tam jaksi dnešní halloweenskou noc, takže jak vidíte, nepotřebuju na žádný sabat. Bude nás tam zlých darebáků Everhellu hodně a je to samozřejmě i na podporu Tommyho Robinsona. Takže takhle trávím dnešní Halloween, nevím jak vy. A podívejte se tady kolem, je to tady takový krásný, bezpečný, útulný, plný odpadků. No prostě Londýn. Podívejte se ty kontejnery. Londýn je hrozně špinavý poslední dobou, ještě víc než jsi býval. Podívejte si odpadky, jo. Takhle to tady vypadá například, jo. To prostě mají nádraží, takhle to vypadá. Víte, jako proto se prostě lidi stěhují z Londýna. Chcete tady bej? Fakt smutný. Strašně. Protože to je krásné město. Tak jo, no každopádně hezký den, hezkou halloweenskou sabatovou noc. Všechny darebáky, konspirátory. I když já nejsem uznaná konspirátorka, na tom příšerným dlouhým seznamu, od seznamu, co nedávno uveřejnili, tam jsem se neobjevila, to se mě dotklo. No. A tak. Cítím se skoro jako vyvrhel od vyvrhelu. Mějte se hezký den, hezkou noc, halloweenskou vám přeju.